Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza. A já jsem Pospa. A my vás vítáme u dalšího dílu z Open Rails Multiplayer. A tentokrát tady máme pokračování jízdy ze čtvrtka. A je to manipulační vlak, Lipová, Zně, Žulová a zpět. A my jsme tady skončili minule při posunu a já už jsem se tady odvěsil, takže můžeme šipovat na zelaví. Takže já myslím, že na zhlaví šibovat můžeš, máš to postavený, takže posun na velkokrašské zhlaví dovolen. Dobře, tak já se zhasnu v kabině a pomaličku budu šibovat. Už se nám tady trošku setmělo, takže to bude takový už dost tmavý, no. Co už? Tak. Ale řekl bych, že v kombinaci s tím deštěm to bude dost dobrý. To. Tak tady vlastně můžu hned za touhle výměnou a můžu to projet po té, co to je za kolej, třetí? Můžeš to projet po třetí koleji, ano. Jo, já vlastně nemusím brzdit, můžu brzdit přídavnou. Tak. Tak jo, tak posun na třetí kolej, nebo přes třetí kolej na vápenské zhlaví dovolen. Tak jak bys to řekl, vápenské zhlaví to zní jak zhlaví vápenky, ale... Tak vápenenské je ještě divnější. Prostě zhlaví směr vápena. Dobře, zhlaví směr vápena, OK. Když ti to přijde lepší. No nepřijde, ale... No, jak vidíš. Tak jo. Takže až na zhlaví můžu, jo? Ano, až na zhlaví můžeš. Nevím, co budeš mít na návěstidle, ale můžeš. A potom ze zhlaví to budeme brát na druhou kolej, jestli se nepletu, je to tak? Je to tak. Dobrá. Tak akorát jak si přivesím ty asi, tak ještě to spojím i s těma lapsama, co jsem tam přivez a popotáhnu je kousek dál od toho přejezdu. Jo, protože ty jsou chceš... fakt nárazníkama u přejezdu, takže... Jo, ty chceš, aby byly u rampy víc, že? Ano. Dobrá, takže jsi za. Výměna přetočená a můžeš šibovat na druhou kolej. Na druhou kolej obsazenou, takhle. Dobře. Pro úplnost. Tak, s tím, že najedeš na jedny vozy, svěsíme to, najedeš na druhý vozy, svěsíme to a potáhneš to kousek zpátky, jo? Jo. Dobrá, OK. Potáhnu to kousek zpátky, odvěsíme to a vyjedu na zhlaví. Jo. Tak, to nepřeháněj, ať do nich moc nebohochneš. Ale věřím, že s přídavnou brzdou se brzdí úplně v pohodě, takže... To ty neznáš, že? To já neznám, no. Ale jo, tak když bys najížděl se soupravou na soupravu, to už by byla větší sranda. To uznej. No, já tě pozoruju na té dispečerce, jak nádherně ladně najíždíš. No tak ono jde docela blbě vidět, takže... Počkej, jedeš tím delším nebo kratším čelem? Delším. Tak to věřím, že je komplikovanější, no. Tak. Jak to je? Vidíte, že to jsou pospavy vozy, takže tady máme pospa 1, pospa 2, pospa 3. No. Doufejme, že se kohouty... Že jsou kohouty v pohodě. Doufejme, že jsi ty hadice nespřetrhal. No, musí se to asi stejně inicializovat, že? To musíš vždycky. No tak vždycky ne, při odvěšování, když zavřeš hadice, tak... Zavřeš kohouty a pak kohouty, rozvěsíš hadice, ne? Ano. No, to je asi správný postup. Ale při svěšování nevím, když se to automaticky svěsí, tak... Při svěšování co uděláš? První svěsíš, to se svěsí samo, potom spojíš hadice a otevřeš kohouty. Tak, jo, jsem na těch vozech? Jo, a posun do trati povolen. Když tak zaoznačník, ale to potřebovat nemůžeš. A co asi nebudu potřebovat.
Tak ještě než budu na trať, ještě musím. No tak jasný, ale nevím, jak ti to vychází s tím vytahováním, jestli už budeš za námezníkem. Jo, to asi budu. No vidíš. Tak. Dobrý. Tak. Tak už šibuju. To je dobře, já vidím, že už uvolňuješ přejezd, teda kde typuju, že je přejezd zhruba. No, už tam jezdí auta. Fakt? A dosud nejezdili? Nevím, jestli nejezdili, ale teď vidím, že jezdí. Nějak to nejede. No tak nezapomeň, že máš zase trochu delší soukravu, takže. Ono to jako celkem dává smysl. Tak ještě asi kousek, že? Já myslím, že to už stačí, ne? To jsem nechtěl. Jo, to stačí. Tak. Teď to odvěsíme. Zajímavý. Co ti to udělalo? No. Já se tady snažím hrát s těma kohoutama. Nevím, no, co jsem s tím udělal. Hlavně aby to jelo někdy. No. Tak snad to pojede. Tak a potom ve stanici to vezmeme na první nebo třetí? Asi spíš na třetí, když na první bude přijíždět osobák, že? Jo, vezmeme to na třetí. Ale hlavně nezajížděj až před dopravu, abys neblokoval nástup. No tak já zajedu jenom před přejezd, abych neblokoval ani ten přejezd. To by šlo. Tak, tak jo, tak můžeš vytahovat. Už vytahuju. Už to konečně jede. Tady je ten vjezd trochu blíž než na druhém zhlaví, myslím, ale stejně se třema vagónkama. To nebude zas takový problém. A kde je tady blíž? No nevím, ne. Tak jenom vypadalo je dál. Dobře, no nic, máš to přetočený, takže můžeme sunout na kolej třetí. Pouze po přejezd. Pouze po přejezd v kilometru 13,108. No tak já zajedu za námezník. I za námezník. No. To by mělo stačit, ne? Jo tak, ty myslíš jako na koleji za námezník. Ano. Ano, jo, no tak samozřejmě, že by to mělo stačit. Já jsem si říkal, kde na Zhlaví hledáš námezník, ale... Na Zhlaví opravdu námezník nehledám. No, tak to už je mi jasný. A už to hezky jede samo zpátky do stanice. Ten vjezd se mi zdá o dost dál teda, než na druhém zhlaví. Jo, já jsem si to spletl, já tady vidím na té dispečerce jedno návěstidlo. Co tam značí, asi nějaký označník, nebo ne, já nevím, co to je, ale vjezd je dál. Jo, tak. Vjezd je dál. Tak, dobrý, máš to na třetí kolej, to je správně. Tak asi tomu můžu pomoct, že? Nemusím to nechávat všechno na kopci. No to ne, pomož tomu trošku, ať nebrzdíš osoba, který za chvíli pojede. No. Takže to vem fakt jenom na začátek, dejme tomu, že výpravčí s tebou nebude potřeba mluvit osobně, to by měl celkem daleko, ale... To teda. Byl zhodnej, nemá důvod s tebou nic vyříkávat, posun si zvládl hezky. Tak. To vychází vzadu. Jo, v pohodě. Ještě je tady dost místa k přejezdu. Tak.
Dost místa k přejezdu, tam by se zlezl ještě jednou celý. Jo. Tak tímhle jsme ukončili posunovou část. Jak vidíte, tak posunovač už dal do konce koncovky na poslední vůz. A my teď budeme čekat na osobák. Tak osobák už se nám prý blíží. Přesně tak, osobák už je skoro u vjezdového návěstidla. Tady máme na odjezdu volno, ale tak to nemusíme řešit. Víme, že tam je osobák. Každou chvíli přijíždět, akorát má na vjezdu stůj, což asi úplně nebylo žádoucí, ale... A má to dobře přestavený osobák? No, tak to budeme doufat, takhle ti to řeknu. Zatím to vypadá, že to má osobák dobře přestavený, ale... Uvidíme za chvíli. Tak, každou chvíli bych tě asi měl vidět, bych tak řekl. Já už tě vidím, hezkým bafíkem. Nechci to zakřiknout, ale momentálně to má osobák dobře postavit. Nazdar. Nazdar. Tak já jsem to tak hezky viděl, že jel na mě a potom jsi přeskočil na vedlejší kolej. Aha, tak to je OK. Každopádně osobák se pokusí nějak zastavit, to za prvé. A za druhé, manipuláku to postavíme a má odjezd. Manipulák má odjezd, říkáš. Tak já odbrzdím. Můžu si taky dát směr dopředu. Ty jo, tak takhle krásně zastavit, to se mi taky nepovede často. Nechceš se ještě podívat volným pohledem, jak jsem zastavil? No, jako já tady takhle hezky vidím z dálky těch pár svítících oken. Osm je volný pohled, že? No to je nádhera, dívej se na to. Počkej. No jo, paráda. Já si taky myslím, no nic, každopádně máš odjezd, takže můžeš hezky valit. Ještě se mi to neodbrzdilo. Ještě pořád se ti to neodbrzdilo. Tak já jsem to tady měl přitažený docela dost. Ještě jsem si dal tichý režim, Honzo. Dneska už mi po páté někdo volá od doby, co jsme začali natáčet. Jo. Je to hezký ty lidi tak zvysoka ignorovat, co? Tak já odjíždím. OK. Teď už tady máme na stanovišti opravdu tmu. A nejenom na stanovišti, samozřejmě i venku. Já jdu mezi tím malinko experimentovat a jdu se podívat, co by mohlo stát v Lipové lázní, když budeš přijíždět. No. No tak vzhledem k tomu, že mám čas, tak si s ním udělat nějakou hezkou soupravu, která tam bude stát. Nějaký spěšňáček nebo něco. Nebo by mohl přijet manipulák od Krnova. Nebo by mohl přijet manipulák od Krnova, dobře. Takže večer spíš ten manipulák, co? No. Tak jo, tak si jdeme postavit nějakou hezkou soupravu manipuláčku. V čele samozřejmě ze dvojící katrů, to by ani jinak nešlo. Ten by asi měl přivést prázdný vozy, co? No. A ještě bys do toho manipuláku mohl zakomponovat taky nějaký reelsy, protože ty sem někam jezdí. Nevím teda přesně kam. Můžete nám napsat do komentářů, jestli víte, kam tady jezdí reelsy. Reelsy, jo? Myslíš, že nějaký reelsy mám? No, myslím, že bys nějaký měl mít. Já si myslím, že mám reelsy, no fakt. Reelsy jsou takový ty zaplachtovaný, jo? Ano, to jsou ty zaplachtovaný. Zajímavý, dobře. OK, tak tam hodíme nějaký reelsy. Co by sem ještě mohla nějaký, nějaká cisterna tady byla vidět občas, ne? To si nejsem jistý. Ale no to jezdilo do Krnova spíš. Mohl bys tam dát hitlak, který bohužel jsme neměli tady v naší soupravě, protože byl zrovna rozbitý a byl na opravě, tak by se mohl vracet. Dobře, tak jo, tak už tam je hozený. Stačí šestivagónkovej manipuláček, ne? Jo, stačí. Tak teď to budeme mít přesně naopak než v minulém díle. Teďka budeme dlouhou dobu stoupat a potom kousíček klesat. Úplně přesně naopak, no. Akorát doufám, že teďko to pojede do kopce trochu líp. No právě nezapomeň, jak kupáš soupravu, no to bude. S těma třema vagónkama si myslím, že bys to mohl. Sice mám tři vagónky, ale je to jenom o 20 tun méně než předtím ta souprava, takže... To je tak strašně těžký. No, tak předtím to bylo prázdný, teď je to ložený, tak... No já vím, ale i tak se mi...
Nechce věřit, že tři vagónky ze dřevem. Kolik tam máš tun? 274, myslím. To je dost, no. Jsem si dobře podíval. Já 274. A předtím to myslím bylo něco kolem 290. To je minimální rozdíl. To je. Tak. Ale drží to rychlost pěkně, nebo drží to rychlost. Neklesá to. A to je důležitý. Tady máme 20 promile, to není zase tak strašný. 20 promile je v pohodě, to bys s tímhle fakt měl zvládat jak nic. Tak drží mi to na 35. Opět spousty blízkáčků. Tak je hlavně neignoruj. Neignoruju, nebo je. Takže už jsme se minule bavili o tom, jak špatně by to mohlo dopadnout, kdybys ignoroval pískáčky. Tak zrovna při mé rychlosti nevím, ale... Jo, aha, tady je 20. Dobrý vědět. No, tak to je dobrý vědět, no. Jsem si říkal, že jsem předtím něco přehlídnul. Ona byla i opačným směrem? Nevím, ale byl tam za nějakým přejezdem 45, tuším. Jo, to tam je někde, no. Ale, no, ale já co jsem bylo to, předtím, já, to nevím. Já jsem to jel a neuvědomuju si, že by tam bylo něco snížený. Ale nevím, taky nevím. Můžeš se mi podívat na dispečerku, jestli jedu do odbočky? Počkej, pokud ji někde najdu. Dispečerská aplikace, tady, jo, aha, já ji tady mám otevřenou, OK. Proč bys měl jít do odbočky? No mám... já nevím proč bys měl jít do odbočky, ale jedeš do odbočky, takhle ti to řeknu. Yeah. Tak to máš jenom pro zvláštní, no já jsem tam totiž začínal s tím osobákem, že jo? Jo, jasný. No neřeš, co budeš mít na odjezdu, prostě návěstidla ve stanici Vápená se neobsluhujou, jo? Dobře. Protože to jako... Z toho by stejně nic rozumného nevylezlo, takže. Tady je stejně do stanice 40, takže. Takže je to jedno. A já stejně jedu 30, takže je to úplně jedno. Tak to, ale teď už je tady fakt prd vidět. Máš reflektor, ne? K něčemu. Já jsem se podsvítil budíky, takže. No pán si podsvítil budíky. No. A jak to vypadá v té kabině, je to hezký? Úplně parádně. To budou krásný noční manipulační šichty s takovou kabinou. To teda. Fakt úplně úžasná kabina. Ježišmarja. Na no, odjezdu mám stůj, no. Ten aspoň hezky svítí, já jsem se právě spawnul s tím manipulákem a... A my zapískáme na výpravčího. A pokračujem. Čím se rožínají budíky v orku? To nevím, tady na té kabině je to Elkem. Elkem, no fakt, je to Elkem. No, nějak to dejme tomu zabrzdíme snad. Ale trochu bojuju s brzdou u těch katrů a chci potom hezky přijet, až budeš ty přijíždět, ale třeba se mi to nějak povede. Třeba jo, tak já jsem teprve teďka vyjel z Vápené, takže... Jo, tak to máš ještě času dost. To máš ještě tak 15 minut. Minimálně. Tak. Tak, teď to pořádně rozjedem. Nám tady do kopečka hezky jede manipuláček. Myslel jsi pořádně na maximálně 45, co tady je, jo. Tak myslel jsem, že tam dám 8 stupeň. Jo tak, tak to je úspěch, to chápu, no. Jako... 45 to by bylo, Co, to ti fakt tak strašně nejede? No, už to jede 30, tak. To asi budem muset zaspískovat.
Já myslím, že budu rád, když dojedu nahoru k jeskyním. No, ale tak teďka už mám svou mašinu, se kterou bych tě mohl jet zachránit, i když s ní vůbec neumím jet, protože ta brzda je taková divná, tak to nevím, jak moc bych tě zachránil, no. No. Ale tak. No. Tady je 31 promile. Což je i z druhé strany. Ale jako... jedu 25. A sakra. Ale tak níž už to snad nepůjde. No, Honza řekl, níž už to snad nepůjde, pamatujte si to, jo? No. Tak z druhé strany taky to klesalo na těch 25, ale níž to nešlo. Tak budu no. Tomu věřit. Jo, on... jako ty seš tady optimista, v pohodě, já ti to neberu, ale... No jsem, no. Protože... No, protože... Protože už nevím, co chtěl říct. Tak co, kolik jedeš? 26 aspoň? No já nevím, jestli je to tak nějak furt kolem těch 25. 24. Hlavně, že to níž nepůjde, že? Tak ručičku tady mám pořád na těch 25. Dobře, to je jenom díky F5 se vidím, že? Že mi to krásně... Chtěl jsem říct, že mi to krásně drží na 24,2 km za hodinu. A v tu chvíli to spadlo na 24,1. Tak to je ale hodně, hodně velký průšvih, ti řeknu. No. Ale tak chvilku jsem pískoval a zase to bylo 24,3, takže. Důležitý je dojet do Lipové. Zajít dlouho, to už je všem jedno, protože osobák teďka žádnej nepojede. Protože jsme před chvilkou s ním křižovali. A tak často tady večer nejezdí osobáky. No, večer už teďka po 2 hodinách, takže... To by neměl být problém. No, hezky si to tady šine. Parádně kouří. Tady asi jako nečekej, že ti to moc přidá vzhledem k tomu sklonu teda. No. Nebo je tam nějaký rovnější místo? Já myslím, že tam bylo nějaký rovnější místo. Je tam něco, kde budeš mít šanci trochu tohoto, jo? Nejsem si jistý, ale myslím, že tam je nějaký rovnější místo, no tak uvidíme. Ono jako řeknete si, proč na takovéhle trati jezdí dvojičky katrů, že jo? Ale ono to má prostě svoje odůvodnění, no. To, že je to zapadlá lokálka, ještě neznamená, že tam nemůže se vozit hodně dřeva a tudíž je potřeba opravdu hodně, hodně, hodně velký výkon, protože dřevo, nevím, kolik váží jeden vůz dřeva sám o sobě. Nevím, to fakt nevím. Ale asi docela dost. To můžeš mít třeba kolik, 60-70 tun? Hmm, něco takovýho. Možná trošku míň, to jsem možná přehnal, ale asi dost, no. Tak 60... Když já mám 3 vozy a bangli a mám 270 tun, tak... Počkej. Těžká matematika. Ne, počkej, takže kolikže máš těch tun? 274, počkej, pokud se to nezměnilo. 274, jo? 273,9, asi vypadla hej, nějaká větvička. To nám vychází krásně, to se bude i dobře počítat, protože od 274 odečteme 64 tun kocoura. Dostaneme se na 210 tun. A pokud vím, tak 210 tun je krásně dělitelný třema, tudíž dostaneme jeden ložený EAS 70 tun. Nádhera. Nechceš mi zatleskat? Ne, nechci. Nechceš? Já pískuju, já nemám volný ruce. No tak promiň, promiň. Každopádně jsme si dopočítali, že jeden vůz se dřevem váží ještě o něco víc než ta mašina. Což je teda drsný. To je, no. Ale drsnější jsou tady ty sklony. Pořád 30. Počkej. A prázdný EAS má 23 tun. Zná to máš 50 tun, teda když už budeme přesní, tak 47 tun dřeva. A maximální ložná hmotnost. Jde o to, jaká je to traťová třída. Pokud by to byla traťová třída A, tak tam můžeš naložit jenom 41 tun.
traťová třída je co? No to nevím, co je traťová třída. Jako mám ještě zjišťovat, co je traťová třída. Tak když už jste začal? OK, tak v tom budeme pokračovat. Traťová třída. Traťová třída je parametr. A já nemůžu přesně citovat, že jo, protože to by bylo... Ale z Wikipedie můžu vlastně, to je free. Takže do citací si napište Wikipedii a pokračujeme. Traťová třída je parametr, který udává schopnost dané železniční tratě nést vozidlo určité hmotnosti na nápravu o hmotnosti připadající na běžný metr délky daného vozidla. To znamená, že pokud by to byla traťová třída A, tak můžeš mít na nápravu jenom 16 tun a na běžný metr vozidla to je 5 tun na metr. Kdyby to byla nejvyšší naopak, co je E5, může mít 25 na nápravu a 8,8 na metr. Ovšem, jaká traťová třída je tato trať, to se bude zjišťovat asi celkem špatně. No, to asi jo. To už asi jen tak nevygooglíme. Leda, že by na to existovala nějaká mapa. Takže. Promiň, že tě přerušuju, ale už se nám to tady trošku rozjíždí, už je tady jenom 26 promile a už jedu skoro 30. V pohodě, já právě projíždím portál SŽDC a hledám. Portál, jo? Ty mapy jsou přímo na stránce SŽDC, ne? Mapy jsou na provoz.sŽDC. Jo? Jsou tam normálně volně přístupný a pozor, našel jsem mapu dovolené traťové třídy zatížení. Tak člověče, my ještě to úplně dopižváme do detailů. Takže, tahle ta trať je v mapě modrá, kdyby tě to zajímalo. A modrá znamená? Tmavě modrá. Ano, ne, jo, tmavě modrá. Tmavě modrá znamená třída C3, čili 20 tun na nápravu. To znamená, že pokud má EAS 4 nápravy, tak je to úplně v pohodě. Tak to bys do něj mohl narvat 80 tun teoreticky. Ale když EAS má maximální ložnou u Cčka, to už jsem zapomněl kolik, 57, to znamená, že počkej, hej, to sedí. Kurňa, to nám sedí úplně nejvíc, ne, nesedí, 10 nám tam lítá. Kdyby měl EAS 13, ne 23, tak máme krásných 70, ale takhle nám to dává 80, to znamená, že je v něm naloženo 47 tun, což je úplně v pohodě dovoleno, tudíž nic neporušuješ. A ještě by se dali řešit brzdový procenta a takový věci, ale to už asi nemá trošku smysl. Přesně tak. Napadlo by tě, že z Valšova do Rýmařova můžeš vyjít ještě mnohem víc. Kolik? Z Valšov Rýmařov je D4. A to je 22,5 tuny nebo 8 tun na metr. No prostě tam jsou parametry jako na všech koridorech, což úplně nechápu, ale... Zajímavý. Hodně zajímavý. A naopak málo můžeš vyjíst. Trať A1 třeba. Trať A1, počkej, to je třeba z Litvínova na Moldavu. No. Z Litvínova na Moldavu můžeš vyjíst jenom 16 tun na nápravu. Nebo takových tratí je hodně málo. A no, ještě, no tady tu trať ale nikdo nezná, nějaká spojka z té trati z Plzně jakoby na sever směrem na Žatec, tak je tam nějaká spojka do Rakovníka, tak tam je taky jenom tohle. Takže prostě jenom lokálky. Jo, no nic, tak jsme si to video malinko oživili a naučili jsme se něco novýho, čemu se říká dovolené traťové zatížení, neboli Allowed Line Classes of Loading. Dobrý. OK, tak jo, tak se můžeme věnovat zpátky hře po takové malé vložce. A jak seš na tom, jak to jede? No drží mi to 30. A jo, tak to je hezký. Tak to mezi tím se jdeme ještě podívat na tuhle trať na nějakou jinou mapu. Zajímá tě, jestli je tady dovolena rekuperace? If you know what I mean, takovej joke-ček. Ale základní traťové rádiové spojení bychom se třeba mohli zjistit. Takže základní traťové rádiové spojení je... Počkej, sakra. Počkej. Je tady...
Modře GSMR. Červeně treská. GSMP fialově. Potom jsou tady ASKOM. ASRV. A to jsou všechno nějaký barvičky. Tady ta trať je šedě. Napadá tě to samý co mě? No napadá, no. Tak tady prostě traťový rádiový spojení asi nebude, bych tak řekl. To znamená, že jedině je mobilem, jo? A to je divný, že by to nebylo pokrytý. Je to možný. Je to možný, no nic, tak na téhle mapě jsme toho moc nezjistili. Počty traťových kolejí jsou zajímavý, ale nezajímají nás. Můžeš se podívat jenom na dispečerku, jak daleko jsem ještě od jeskyně? Od jeskyně? Projedeš jednu rovinku oblouk doprava, já nevím, takový kilometr už kousek. Jo, fajn. Počkej, ještě musím najít nějakou zajímavou mapu. No, nadmořské výšky železničních stanic za zastávek, to už je zajímavější, ne? To je bude dost zajímavý. Aby jsme věděli, jak moc jsme stoupali, po případě klesali. Jde o to, ale kolik těch tady je vypsaných. No, Lipová Lázně je 520. No. Vápená 410. A Žulová 360. To znamená, že si klesli, jestli dobře počítám, to máme 140 do 500. 160 metrů si klesl a teď zase stoupáš. No tak. Ale samozřejmě ještě trochu víc, protože jedeme až na jeskyně. No jasný, no. Takže víc a zase klesneš. Jo počkej, jeskyně... Víš, kolik je jeskyně? Kolik? 580. To je slušný. To znamená, že ty z jeskyně dolů pak si jedeš 60 metrů, jak nic. Přece jenom to tam stoupá dost. To jo, celkem jo. 30 promile je 30 promile. Tak, jako další tady máme traťové zabezpečovací zařízení. Mezi Lipovou Lázní a Velkou Kraší je relejový poloautoblok bez kontroly volnosti tratě. A mezi Velkou Kraší a Javorníkem ve Slezsku je trať provozovaná dle předpisu, doplň... D3. Přesně tak. Tak už jsem projel kolem tabule, takže snad už to bude lepší s tou rychlostí. Jo, tak... Už za chvilku začneš klesat. Jo, za chvilku zase budeme muset brzdit. Tak už jsme si o této trati řekli úplně všechno. Informační body systému AVV si myslím, že nás za stolik neberou. Nečekaně trať není vybavena informačními body ani MIB 6, ani MIB 1 GPS, ani nic podobného. To jsem fakt nečekal. Největší traťovou rychlost známe. Dobrý, už to nebudeme asi přehánět. Tak já už projíždím jeskyně teďka, takže... Dobrá, tak já se musím s tebou nějak synchronizovat a třeba budeme souběžně přijíždět, což bude ovšem trošku horší, ale uvidíme. No, nevšiml jsi, jestli tady jde vidět trať od Jeseníka z téhle trati? Určitě jde, jakmile vyjedeš z tunelu. No. Akorát teďka pod mě nevím, kolik toho uvidíš teda. Možná uvidím nějaký světla. No, tak to je možný, jo. Vidíte, že tady to fakt šíleně klesá. No, to jo, tak dnešní video má takovou vzdělávací hodnotu, jako asi žádný předchozí, bych tak řekl. To asi jo. Já musím začít brzdit. To bys mohl možná, no. Ježiš, to se rozjelo. Kolik jedeš? No, 55. Ale to je dobrý ještě. Já se taky pomalu, ale jistě rozjíždím, sakra. Moment, no. Začíná pršet. Já mám otevřený okno v pokoji. Ne. Tak jsme přišli o pospu. No a pomalu tady, jo. Už bychom to mohli začít povolovat. Ať nám to tady úplně nezabrzdí. Za chvilku už budeme u tunelu. Fakt? No, fakt. Za chvilku se uvidíme. No jo, hold, střešní okna mají i své nevýhody, no. Tak, rozjedu to na nějakých 40 a chtělo by to, abych přijížděl spíš kousek před tebou, než za tebou, že? Já myslím, že je to úplně jedno.
No, uvidíme, jak se to povede. Prostě teďka jedu zhruba na tvé úrovni, takže... Tak teď jsem u vzdálenostního upozorňovadel. Jsem minul třetí. No, ale tady nevím. Vidíš tam někde světelnou čáru před sebou? Nevidím. Tady je křoví. Můžu se podívat tady jako zvenku. Vidím hvězd, nebo co to je na tvé trati. Ale já jsem... A nějak tě jako nevidím. No však neboj, budem přijíždět současně, uvidíš. No, tak uvidím. Pokud se to ovšem povede. Na vězdu 40 a výstraha. Hezky. Tak to je správně. Už jsem čelem mašiny u tvých posledních vozů. Já jsem měl trošku ztrátu, ale... A zase nemůžu jet moc rychle, to by bylo nereálný. Jo, už jsem tě tam zahlíd. Jo, tamhle valíka 3, nějak docela rychle. No, tak trošku rychleji, ale už to přibržduju. A ono se s tím dost blbě brzdí. A tak já jsem chtěl přijíždět trochu před tebou, takže... Já myslím, že se to celkem povedlo, ne? No, povedlo. Kdyby to mělo normální brzdu, tak by to šlo i současně, ale... Jakž tak špatný to je? Tak jako... Jako dost špatný, no. Už jenom pomaličku dojedeme do stanice. Kde to zapíchnem? Jo. Kam jedeš? Jedeš na tu kolej bez peronu? Jedeš, padáš. Zkus najet až na mojí úroveň, i když ty máš vlastně vjezd, teda odjezd trošku dřív, takže. Tak uvidím, kam až dojedu. Uvidíš, no. Mám trochu problém tě v té tmě vůbec vidět. Když tohle mě štve, jak se nedá pohybovat dopředu. Dá, page up. Počkej, page up. No. A fakt. Musíš číst komentáře. Fakt, to tam někdo psal? Ano, psal tam. Já vím, že tam byl nějaký komentář a já jsem si taky myslel, že to nejde prostě. A jde to i se shiftem, jde to i se shiftem. A page down je zpátky? Nevím, to jsem neskoušel. Je to možný. Je to tak. A můžeš, když u toho držíš pravý tlačítko myši, tak se tím krásně můžeš jakoby i zatáčet a všechno. Tak to je fajn. Já myslím, že tady to už můžeme ukončit. Krásně jsme se tady potkali s manipulátorem od Krnova. My si tady potom po videu ještě vyměníme zátěže a... Přesně, a budeme připraveni na nějakou další obsluhu. Přesně tak. Takže pokud se vám video líbilo, samozřejmě dejte like, pokud se chcete na něco zeptat, dejte si do komentářů. No a my se na vás budeme těšit u nějakého dalšího videa z Open Rants Multiplayer. Takže čau. Ahoj.